To je super, že jediný, co já k tomu můžu říct, je, že to celý vyprovokoval on. Ne, ne, Sáro. Já doufám, že si tohle pustí. Mám toho dost. Nikdy jsem tohle nechtěl udělat. Nikdy jsem to nechtěl udělat. Ať Sára pustí cokoliv má nahraný na mě. Cokoliv na světě. Ale už dost. Už dost, už dost, už dost, už dost, už dost. Už fakt dost. Už fakt dost. Už fakt dost. Vypni tam subchat, ten DJ, ti říkám. Vypni tam subchat, do piče. Okamžitě tam vypni subchat. Chcete vyjádření v největším afektu? Chcete, abych se k tomu vyjádřil v afektu, protože už jsem to udělal já, už jsem to sem dostal já. Počkám, až si toho všimne Sára, ať se k tomu klidně může live vyjádřit, protože my už se spolu osobně nikdy nesetkáme. Bohužel, už se s ní nikdy, nikdy nesetkáme osobně, proto vám to nebudeme moct říct osobně. A potřebuju, aby to věděla, aby, že streamuju, potřebuju. Potřebuju, aby to věděla, vypni tam ten subchat. Jo, jo. Je super, že já jsem trochu věděla, že ten stream skončí takhle. Fakt. Proto jsem tak nad věcí. Nejseš vůbec nad věcí, jenom tu hraješ. Boloňský psík, hele, znám boloňského psíka. Já nevím, no, tyhle rasy, jakoby tyhle menší mi nejsou tak bližší jako ti pracovní psy. Já se chci přiznat. Co chci udělat, protože ona to neudělá. Já se chci přiznat tady oficiálně, co jsem v našem vztahu posral. To je jediné, co chci udělat teď. Nechci mluvit o ní, chci se přiznat před všema lidma, co tady jsou, co jsem v tom vztahu udělal špatného. Berte to jako takovou zpověď a fanouškům, kteří si to zaslouží vědět, a zbytek je na vás. Jediné, co chci udělat, je se přiznat. Hrozně mě mrzí, že jsem v našem vztahu nedokázal zhubnout, když to Sára chtěla. Byly chvíle, kdy plakala a říkala, že chce, abych zhubnul, že se o mě bojí. Neudělal jsem to. Mrzí mě to, že jsem jí tím ubližoval psychicky. V hádkách křičel jsem. Bouchal jsem takhle do stolu. Dobývala se mi do pokoje, bouchal jsem takhle do dveří. Plakala, řval jsem. Řval jsem z emocí a řval jsem, hoši, z lásky. A vždycky ona říkala, že ona je ta, co miluje vždycky stejně. Hoši, brečel jsem na kolenách v ten den rozchodu. Jako troska. Všichni mý kamarádi mi řekli, že jsem se snížil jako sračka. Teď se usmívá, přišel jí donate se sádelníkem a ona se usmívá jako štětka. Žila se mnou 2 roky. Konečně si opustila toho sádelníka. A teď se poklonila týpkovi, co řekl, že jsem sádelník. Rozumíte tomu? Dal jsem jí životní cíl, ona mi dala oporu, dávala mi 1,5 roku. Poslední 1,5 roku nebo 4 měsíce seděla u počítači, říkala, nemám čas, nechce se mi, blá, blá. Má nahranej můj řev, kdy na ňu křičím a nenechám ju ani mluvit. Pustila to psychiatričce a prej jsem manipulativní psychopat. Já jsem to pustil psychiatričce a je to hysterka. Měsíc před rozchodem mi řekla, prodáš mi auto a prodáš mi počítač, když bychom se rozešli. Hoši, omlouvám se, že to musí jít sem. Nechci to rozebírat, chci se přiznat. Křičel jsem ve vztahu. Bouchal jsem do věcí ve vztahu. Řval jsem nad ní, když plakala. Ale proto, že jsem ji neskutečně miloval a dal bych za ní život. Kdykoliv bych za ní dal život. Miloval jsem ji vždycky nejvíc v našem vztahu. Je nejtěžší lidi se dívat teď na holku, kterou jsem miloval, která mi ukázala moji první lásku, borci. Jak se teď chová. Hlavně, když má vedle sebe člověka, která je její opora, její kamarádka Denisa, která jí leze tak do prdele. A Sára se cítí hrozně mocná. Ta holka mě zlomila. Já jsem žadonil na kolenou. Mohlo to dopadnout dobře. Stěhovali se, smáli se tady. Když jsem zařval, ať se nesmějou, že je to pro mě těžký, tak mi řekli, ať si zavřu dveře ve vlastním bytě.
Řekla, že tady nebude už ani hodinu. A pak mi zavolala, že si tady bude do rána třídit věci. Hoši, já vám říkám, ta holka mi zlomila srdce. A proč o tom mluvím? Protože mě to trápí. Já se neumím přetvařovat jak ona, že je mi to jedno. Byla to mé první láska do píči. Žil jsem s ní 2 roky. Poznal jsem její rodinu. Ale že se bude chovat takhle. Já jsem o tom mluvil na veřejnosti. Já z jednoho prostého důvodu. Ona řekne, já jsem o tom nemluvil, a to on. Já jsem o tom mluvil. Protože mě to kurva mrzí. Já neumím, vole, si sem sednout s kámošem a bavit se, ožrat se. Umím udělat stream, ale stejně dokážu o tobě říct aspoň hezký věci. Hoši, dobře, tímhle to ukončím. Nepoznávám tu holku. Nepoznávám. Umřela, ta pravá Sára umřela. A je mi jedno, jak se bude smát a přetvařovat se. A já vám říkám, že jediný, co jsem ve vztahu dělal, je, že jsem byl zlej někdy. Bouchal jsem do věcí a řval jsem. Nic víc mi nemůže vytknout. A byl jsem línej. Ale lásku měla vždycky největší. A to, jak se teď bude přetvařovat, to vám říkám, že uvidí celý svět. Já už o tom nebudu mluvit. Omlouvám se, nevydržel jsem to. Pro mě jsou to silnější emoce než pro ní. A takovou přetvářku jsem na ní v životě neviděl. V životě. A doufám, že aspoň jednou, třeba za půl roku, přijde, řekne, jaký to bylo a aspoň se s ní budu moct normálně bavit jako kamarád. Chtěl bych to, ale nechci být kamarád s touhle holkou. Chci být kamarád se Sárou, která byla vždycky hodná, skromná holka. Ale tohle není Sára, hoši. Soráč. Soráč. Chtěl bych s ní být prostě kamarád a popřát jí co nejlepší budoucnost. Ale necítím se, že jí to chci teď přát. Popřál jsem jí to 2 dny zpátky, ale takhle to prostě dál nechci. Tak, odteď vám slibuju tady, že už se k tomu nebudu vyjadřovat. Končí to pro mě a je mi špatně. A jestli, Sáro, jestli jsi tohle dokázala předstírat 1,5 roku teď, že mě fakt miluješ. Nebo 3 měsíce jsi mi to nedokázala říct a poslední měsíc mi říkala, nevím, jestli k tobě něco cítím. Tak mám fakt jako zlomený srdce a díky tobě už si na tohle budu dávat sakra bacha. A kdybych se mohl vrátit v čase, v životě ti nepomůžu v tvým snu. V životě tě neproslavím. Nikdy bych to neudělal, kdybych věděl, jak se budeš chovat. Mrzí mě, že jsem... Toto ukončí a myslím, už... že jsem přiznal, že jsem dělal chyby. V životě bych tě neuhodil. To ví i moje máma, ví to celý svět. Neuhodil bych člověka, holku. To, že řvu a bouchám do věcí, je protože jsem chlap, mám emoce a to, že jsem tě miloval. Omlouvám se, že jsem s tím vyšel na povrch, ale... mám nejtěžší období svého života od úmrtí svého otce. Protože láska, moje první láska, kterou jsem měl za tu pravou, mě zlomila na sračky. Pokud by vám pustila záznamy z toho, jak křičím a tak. Křičím, řval jsem neskutečně. Ale protože, hoši, já jsem se s ňou rozešel na tom streamu a ona mi řekla, že přijede až za týden. Měla moje auto a řekla, že nemá čas přijet do 1,5 hodiny řešit náš vztah. Ona mi neuměla říct, že je konec. Trápila mě, hodně. Já jí taky dřív. Ale trápila mě hodně, hodně. Zlomila mě, nechala mě brečet na zemi, já jí taky hodněkrát. V hádkách. Ale já jsem žadonil na kolenou a ona se teď chová se svou kamarádkou jako 2 namyšlený pizdy, který ovládli svět. Říkám ti, omlouvám se. Budu mnohem silnější člověk, lidi. A máknu na sobě a říkám vám, že je mi špatně a doufám, že i Shingen a tidle. Shingen byl u nás a stěhoval Sáru a říká, že všechno viděl. Viděl, jak křičím. Že si nedokážou pohnout a budou si stěhovat 7 hodin nábytek a ještě mi řeknou, že se to tam nevejde. Co mě je potom, že se to tam nevejde? Vy mi tady budete prostě říkat, kdy si to odnesete, když mě do sračkách dokopete. Nejhorší je, že jsem tak hodný a citlivý člověk, že vole jsem vás tady ještě nechal 7 hodin jebat se, nechal jsem vás jezdit mým autem a jsem tak spíčený, že se mnou budete do konce života orat. Vždycky jsem byl hodnej, vždycky. Máma mi to vždycky říkala, jsi tak hodnej, že jsi debil. Řval jsem a nebejval jsem hodnej vždycky, ale uprostřed sebe jsem byl vždycky člověk, který ji miloval a dal by jí všechno na světě. A jestli předstírala svoje city poslední čas, tak je mi zle jak nikdy v životě. Takže ještě jednou, konec, dámy a páni. Chci, abyste viděli, co je ten člověk zač. Nechci, abyste jí nadávali. Jenom si uvědomte, co je zač teď, v tuhle chvíli. Dal jsem jí cestu a už mě nepotřebuje.
Rozumíte tomu? Fakt to tak cítím, protože tak, jak to dopadlo, si nedovedete představit. Ať si řekne, co chce. Odjela s mýma klíčema pryč a napsala mi: nemám čas pro zbytek věcí, si přijedu, až se mě bude chtít. Já jsem řekl, nemůžeš mě tady přece nechat s těma věcma a nemůžeš si odjet s mýma klíčema. Sorry, mám 0% baterky. Volala jsem jí 10krát, chtěla odjet s mýma klíčema od domu, ty vole. A pak mě měla za zmrda a hodila mi je po hrudníku. Vždycky jsem vypadal jako ten špatnej a to ona přesně chce. Není jednodušší ukázat si na tlusto prda, který je, vole, tyran, sprosták, než na jemnou holku, která se stará o psy. To vždycky dělala. To jí nemám za zlý, dělala dobrý věci, ale nepoznávám jí. Nepoznávám. A promiňte, že to musím říct. Promiňte, já se nedokážu přetvařovat. Ať si o mě myslí, co chcou, ať jí Denisa tlačí do hlavy, co chce. Vždycky jsem ji miloval. A jestli je ještě v té Sáře aspoň desetina té Sáry, kterou jsem miloval, tak to ví. A jednou si to uvědomí. Tohle jsem potřeboval říct. Takže byl jsem zlej, řval jsem na ní, když plakala, bouchal jsem do stolu, ale jenom proto, že jsem jí hrozně miloval a nedokázala mi porozumět nikdy. Tímhle to končím, hoši. A takhle ji fakt nepoznávám, ať si pustí do světa, jakou nahrávku mu chce. Jak křičím, jak si dělám všechno. Takhle ji nepoznávám a doufám, že jednou se objeví ta skromná holka, která tam vždycky byla. Ať si myslí, že to hraju na vás. Já jsem začal cvičit a ona řekla, že to na vás hraju, že jsem fake. Já jsem začal cvičit a aby si toho všimla, že s sebou chci něco dělat. Ona je hloupá, hoši, úplně. Zlomila mi srdce. Zlomila. Bude se tomu smát. Bude se tvářit nad věcí. Bude se tvářit tak, jak jsem ji v životě neviděl. Bude pít víno, bude pít vodku. Když tady za 2 roky pila 2krát. Hoši, mrzí mě to. Nechci, abyste jí nadávali. Ale možná jsem měl některý poslechnout už na začátku, když mi říkali, ať si dávám pozor. Milovala mě, dala mi spoustu hezkýho. Moc si toho vážím. Ale to, co mi dala teď, je lekce na celý život. Protože tohle jsem nikdy neviděl a jsem hrozně slepej. Já nedokážu to, co ona hochu. Vím, že jí tím jenom přihrávám lidi. Vím, že se jenom ponižuju. Ale já to nedokážu, jak ona. Nemám tady kámoša vedle sebe, který by mě, vole, hladil a říkal, jo, vole, spíčuj to všechno, mějte v piči. Hoši, zlomila mě. Ta holka mě prostě zlomila. Fakt jsem se snažil požádat o další šanci a ona řekla, nevím, já se potřebuji odstěhovat. Říkám, budeme potom aspoň teda přítel a přítelkyně. A ona, já nevím, já se prostě chci odstěhovat. Říkám, jak nevím, nemůžu tady teď žít měsíc s tím, že nevím. Prosím, Sáry, řekni mi to. Dobře, jak chceš, až odejdu z těch dveří, bude konec. Neměla ani tu úctu po těch 2 letech. Ani tu sílu mi upřímně říct do očí, že už se mnou nechce nikdy být. Neměla a bude dělat ze mě tyrana. Omlouvám se. Byl jsem špatnej v tom vztahu, ale nikdy jsem nebyl zlej člověk. A bolí mě to a jste prostě s mou mámou jediný, komu to mám říct, ochu. Protože vidět někoho, koho máte za rodinou, za životní lásku, se chovat takhle, kterou nepoznáváte, hoši. To bolí tak moc, že jsem fakt chvilkama nechtěl žít. Aspoň kdyby to dopadlo dobře, aspoň kdyby mi to řekla, nějak to dopadlo dobře, prostě. Mohli jsme jít od sebe v dobrým, ale já nejsem žádnej tvrdák, vole, já nejsem prostě zmrt. Řval jsem to, jo, ale nikdy jsem nebyl zmrt. Bouchl jsem do věcí, nikdy jsem nebyl zlej. Ale hoši, vidět tohle, jak se chová a jak jí říkají lidi do hlavy pičoviny, když vyjou, že jsem dobrý člověk. Proto jsem to nechtěl říkat, protože se všechno, hoši, otočí proti mně a lidi budou odsuzovat mě, ne jí, protože ona je krásná, jemná holka.
Já jsem tlustoprc prostej, který ho znají na netu, nejdýl. Když jsem jí poznal, nebála se aj usmát, jak byla stydlivá, protože měla špatný zuby. Teď se usmívá jako nikdo na světě. A to ztratila někoho, se kterým byla 2 roky. Nedokáže ukázat ani trochu lítosti, protože si myslí, že jsem tyran, rozumíte to? Ona si myslí, ona jí řekla nějaká psycholožka, že jsem manipulativní psychopat, vole, manipulátor se sklony k domácímu násilí. Jenom protože jsem křičel, neskutečně křičel. Ty vole, tak to je moje máma manipulátor se sklony k domácímu násilí, když na mě křičela, protože mě má ráda a kouřil jsem za barákem. Řval jsem, protože mi to bylo hrozně líto, že se hádáme a nedokázala mě pochopit. Dělal jsem chyby, můžeme za to oba. Ale to, co Sára předvádí, jak se chová, jak nedokáže říct ani nic hezkýho. Takhle namyšlenou jsem ji nikdy neviděl, hochu. Vím, že spoustu lidí nadávalo, jak je namyšlená. A já jsem se jí vždycky zastával, protože jsem mu miloval, hochu, a... Teď to vidím. A jestli to někdo nevidí, tak... To jsem asi ten špatnej. Já. Ublížila mi neskutečně. A ublížuje mi. Bude se teď fotit na diskotékách. Bude teď dělat to, co se mnou nikdy nedělala. Pít, chlastat. Bude říkat, že jsem jí bránil v tom někam jít. Žádal jsem, strašně. Strašně, bál jsem se, s kým si píše. Nenechala mě se podívat na její Facebook. Já jsem jí nechal podívat, kam chce, já jsem neměl co tajit. Hádala se se mnou. Říkala, když jsem jí říkal, proč není mazlení a tak, protože byla ve stresu, prej. Nebylo to proto, že to se mnou neměla ráda. Je mi jedno, že to řeknu na net a zeřve mě celý internet. Já nechci se celý život přetvařovat a najít to v sobě a dělat, jak jsem nad věcí. Musím s tím bojovat, ne jako ona. Vypadá to, jak kdyby byla rozhodlá už víc měsíců, už co. Ale to, co jsem dneska viděl na tom streamu, až to, jak kdyby si dělal na cizího člověka, rozumíte? Já ho vůbec nepoznávám. Vůbec. Ona se nepřetvařuje, ona taková je. Myslí, že teď ukazuje teprve, jaká je. Přece nejsem takový debil, že jsem to 2 roky neviděl. Nevím, co tam teď mele, ať si pustí ty hádky, ať si pustí ty řvy. Ať si pustí cokoliv. Přiznávám, řval jsem, bouchal jsem do věcí. Ale tohle jsem si, vole, nezasloužil, že? Ani tu její pipku, co tam mele takovýhle hovna. Je to odporný, je mi zle. Přestaňte chovat jak píče. Není vůbec potřeba se chovat jak píče prostě. Jestli máte potřebu něco říct, tak si to řekněte úplně jinde. Já nevím, proč máte potřebu tohle dělat. A já tady nejsem proto, abych poslouchala vaše debilní keci. Já jsem tady pro lidi, kteří tady chtějí bejt a kteří se chtějí bavit. A přece nedá čistaně při tom straně. Velká a sprostá. Bohužel už to tak je, no. Jo, no. Smíš se s tím? Ano, kapse jsem si nahrabala hodně, no. Určitě. Ty vole, kežmy. To se byla blbá. Povodou promluvil Fety, já už jsem měla tak triliardu žádostí. Denisa je nejtrapnější na světě, proto je tady na tom streamu. Já jsem tady kvůli těm penězům, abych se jako přeživila na Sáře. A pak začnu streamovat sama, podělám ji a rozjedeme kariéru. Ano, přesně. Budeme zlatokopky profesionální. Já jsem se rozhodla, že hovno veterinární sestřička, já budu profesionální zlatokopka. To je nejlepší. Už teď ti to jde, ty, už jsi tam fakt dobrá. Sakra, sorry. Akorát jsem to nevyužila tak, jak jsem měla. Víš, to byla chyba, já jsem se z chyb poučila a teď už vyždímu všechny. A vás hlavně.
třeba by to emotiko a provoka. Já provokuju? OK. Já myslím, že provokovat vypadá úplně jinak. A vzhledem k tomu, že jsem teď free. Ne, dobrý jo, ne, do, dobrý ne, vás. Ne, sorry, já fakt takhle daleko neklesnu. Ne. Fakt ne, fakt ne. Ale tak... Bože, Sáro, a dost. Teď si vás koupím všechny, jo no. Ne, vy si koupíte mě. Jak ty kiddos berou ty řeči strašně vážně. A však jo, však potom to je, že jo. Oni vyrostou a... Oni to potřebují. A možná se to spraví. Oni to moc potřebují, tohle. Jo, no potřebuji zase... To prdele. Běž mi vyčesat Barneyho. To je taková, že? Wellness. Udělej mu wellness. Můžu si tě koupit. Samozřejmě, kolik nabízíš? Klidu. Hele. No, nech to nevím. Ježiš, Denjo. Já to nesnáším. Mě to mě asi ale úplně ne, upíčí. Ale to je v pohodě, to je v pohodě. To je jasný, že ti nebudou nebo nebudou mít šání. Mě to je asi úplně jedno. Já to nestíhám číst. Starý, máme tě rádi. Já vás taky! Já jsem hrozně zpomalená. Jo, jo, no. Já mám teď konečně prázdně, tak si užívám toho, že můžu vypnout. Stáme, víš co. Tak jako, sorry, prostě nebudeme úplně... Úplně jako rychle... Odpovídat. Jo, přesně, už to stříkáme. Chceme si vyměnit kalhotky, ty jo. Sára si dneska koupila pak hrozně roztomilý kalhotky. Jo, no, s pandičkou vzadu a má tam ouška vzadu, ježiš, jsou fakt se, hrozně roztomilý. Těším se na první kluka, kterým... Blá, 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 prostě se těší, až se je vezme na sebe. Jo, falešná kámoška, hlavně, že mě tady nechává bydlet už týden. Kurva. Jestli tohle je falešná kámoška, tak jí chci mít milion. Takhle falešných, jak je ona. Fakt. Ty vole, fakt to nejde stíhat. Já tě fakt jako nechápu, jak můžeš stříhat, nebo prostě je to fakt jako mazec. Je to mazec. Já jí hrozně lezu do prdele, jenom dneska jsem jí... Dneska jsem jí řekla, že vypadá jak kurva. Ano, přesně, hele, Denča je tady o to, aby mi lezla do prdele, abych se cítila dobře. Proto je tady celou dobu. Úplně, kdo jí tam musí líst, chápete to? Počítám se smíchy. Shingera, jen se bav. Jen se bav. Hele, máš příležitost se pak žádně zasmát. Mě Shingera už má z toho taky plný zub. I baruš a sluchátka. A to je super. Tak a aspoň ty základní rysy vidíš, jo? Tady už ví sluchátka a tu červenou pusu. Kterou běžně nenosím, takže jinak bys viděla jenom sluchátka. Takže teď aspoň vidíš ten základní rys. No prdele, myslel jsem, že jsi to má... Ne. Asi budu už. Ale já si myslím, že tady mezi tím chatem najdu toho svýho pravýho. Takže už budu na anal. A dost už. Tak. Za kolik dneska jedeme? Hele, 30 korun je fakt málo, sorry. Dneska nejedeme za 30 korun. Hele, je mi úplně uprdele, co říká Kája. Já vám k tomu svý neřeknu. Nemám potřebu. Jo?
skončíme to takhle. Já se tady budu bavit s lidma, se kterýma... Chceš. Ano, přesně. Já myslím osobně, že byste si uvědomili spoustu věcí, kdybych byla trošku jiná. Jenom takhle malinko jiná. A já taková nebudu, fakt. Ježíš, už píšou Jirokarovi. Ježíš, Jirokar je chudák. Schengen se tíšu. Jo, no, sluchatka bych bez něj neměla, sakra, ty mi koupil taky on, to je. A dost, ty vole, už dost, fakt už mě to nebaví. Už mě to nebaví prostě to na to. Stopa se rozsmích. Sakra, napište někdo! Jak se jmenuje? Já nevím, Herol. Napište mu někdo. To je, jak ta sova z Harry, to je ta sova z Harryho Pottera. Ta, jo, co naráží, jo, do skla. No, počkej, najdem ho. Herold, ale nevím, jestli se tak jmenuje. Jo, tak Herold Progress, napište mu někdo. Fakt, škoda. Jako. On moc chce, abyste mu napsali. Škoda. Tak mu napište. Ach jo. Já jsem hrozná kurva, no. Já mám jenom vztah 2 roky, jo, v pohodě. Jo, já ho pomlouvám, no, to je pravda, no. Můžete si do prdele kurva uvědomit, že on je ten, co to zatáhne na veřejnost. A když se tohle uvědomíte, tak přijďte sem, že ho já pomlouvám. A dost, fakt už dost. Hele, já se tomu musím jenom smát, protože mi přijdete úplně absurdní všichni, fakt, co tohle tvrdíte. My jsme hrozně krásní. A myslíme si hrozně moc. Fatr, děkuji ti moc za 50 korun, díky, jsi hrozně hodný. Paní Tetě, ale už dost, ty vole, už fakt. Ona je zlatíčko, ona mi leze tak do prcinky, až mi to lechtá. Jenom lechtá? Sakra, bohužel. Bohužel nevidím oblibu v análním sexu, no. Sama si řekla, že není ten pravej. On mi to řekl... Ale ne, ty vole, nebudem to řešit. A už dost? Bože. Sorry. Řeknu jednu jedinou větu. To, co nevidíte, tomu nevěříte. Jo? Spletl se strašně moc, nejsem vůbec rozumná, jsem píča debilní. Ne, píča, jak to řek? Předtím se ukončí ten stream. Jsem píča spíčená a jsem hlavně zlatokopka, to jsou dvě věci, které já jsem. Jsem hrdá! Fakt? Já budu ráda píča spíčená zlatokopka pro lidi, co mě mají rádi, jako píča spíčená zlatokopka, tak běž. Ach jo. Bojte se čůrat, já nevím. Tak běž? A už asi nechci přijít. Tak nechoď. A už asi nechci. Přesto ještě rozmyslím, ale už toho mám fakt dost. Nechoď. Už toho mám fakt jako moc. Brambory nefungujou, no tak to je na píču. Já jsem věřila tomu, že brambory budou fungovat. Píča spíčená zlatokopka. Ano, hlavně to tvrdí i no, protože je to hodně tvrdý. Hele, já jsem věděla, proč se mám přijít. Mě to fakt jako baví. Fakt mě to baví. Tak mě to do píči kurva baví tohle. Nejzábavnější stream ever, jako. Díky za rekord na mém streamu.
I když jste sem přišli mě píčovat, tak jste mě udělali... Moment? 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 Druhým nejsledovanějším streamem v České republice. Je super, že to nestíhám ani číst. To chci oslavit. Měli bychom oslavit 1800 lidí na streamu. Ať už je to jakkoliv, tak bychom měli oslavit. Dobře, jo, hele. Vole, já se posaru. Vyjebána zlatokouka. Nechceš jít zpívat se mnou, jen čo? Tak mě půjde slyšet, když jsem tady, ne? Já nejsem zlatokouka. To je tvůj styl. Já jsem zlatokouka. Zajímavýho, tak tam ještě nekoukám. Jo, ty vole, tady takových zajímavých lidí. Je, to jsme vždycky chtěli. Takových, ale fakt, jako, já obdivuju to, jak jste hrozně zajímavý. Ale já jsem tady ten nejzajímavější. Víš, jak se zajímavý, ne, jak se zajímavý.